Firma Zero Tolerance vrací ke kořenům. Před časem inovovali jeden z modelů z řady 300 a teď inovovali stále populární, velmi oblíbený kousek ze začátku jejich produkce, to je 350. Dali tomu tuhletu mokasin střenku 3D, neklouzavou, trošku na Zero Tolerance až moc strakatou, ale ty trendy jsou dneska jasný. A komu by se to nelíbilo, tak k tomu je i původní G10 střenka. Celkově ta kombinace je zajímavá. Tady, kde by u normálního nože asi byla frameworková strana třeba z titánia, tak je hladká G10 střenka, ta druhá střenka je takováhle tvarovaná, barevná. To nevím, jestli vůbec na některým jiným z nožů se někdy vyskytlo. Návrat slaví taky CPMS 30V. No a s celým tím nožem se nám vrací i pan Ken Onion, který ho kdysi navrhl. Má to být takový kompromis mezi opravdu robustním nožem a běžným EDCčkem. Taková krajní mez pro denní nošení. Ono to tak asi v podstatě je. Wolframový povlak čepele. Má hodně tvrdý klips. Tam pod to strká jako ten pítliček s těma kuličkama proti vlhkosti. Docela jsem s ním bojoval, aby ho vytáhl. Na to, jak je malej, tak je drsnej, odolnej. A s pomocí té střenky, která je dokonce předmáznutá vazelínou pro uložení toho té podpory otvírání, o který jsem se ještě nezmínil, je tady perko na podporu otvírání, to je právě schovaný tady pod tou střenkou. Proto má ta střenka výřez a je předmáznutá vazelínou. Jednak se to líp montuje, protože se vám tam to perko tou vazelínou přilepí, nebudeme vypadávat. A jednak to pak samozřejmě líp chodí. Takže určitě ano. Všichni se ženou vpřed. Zero Tolerance se v tomto případě ohlídlo. Dělají se celkem zatím 4 barevné verze. Tahle ta hnědá, zelená a pak obojí, ale s čepelí, s těma tygříma pruhama. S tím šedým kamo. Zatím.